Já jsem Tetra a vítám vás u dalšího dílu knižního podcastu v Metru. Minule jsem tady dělala schrnutí svých papírových knížek, které jsem přečetla během letních prázdnin. A jak jsem slíbila, tak dneska se podíváme na to, jaký audioknihy jsem v létě poslouchala. Bylo jich celkem sedm, a nebudeme to protahovat, rovnou se do toho pustíme. Musím říct, že na audioknihy jsem měla během léta spíš šťastnou ruku. Většina titulů, který jsem poslouchala, mě bavila a líbila se mi. A stejně jako v minulý epizodě bych i dneska zachovala stejnou strukturu podcastu, to znamená, že začnu těma slabšíma a postupně se dostanu k těm úplně top, ať jste trochu napnutý. V mým letním poslechu byl teda jeden titul letos, se kterým jsem se trápila jako už dlouho ne. A mám takový neblahý tušení, že až vám řeknu, co to bylo, tak drtivá většina z vás se mnou asi bude zásadně nesouhlasit. No ale co už, jak víme, literatura je prostě věc subjektivní, co se líbí jednomu, nemusí se holt líbit všem a naopak, že? Takže já si tady dneska s dovolením malinko zahejtím, což nedělám často, v podcastu vlastně vůbec ne, protože si obvykle vybírám naopak to skvělý, z čeho jsem nadšená a co chci doporučovat dál, ale když už tady máme to shrnutí, no tak to sem prostě patří. A tím strašným kouskem, se kterým jsem se tolik natrápila, byly prosím vás malé ženy od Louisy May Elkotové audioverzi od One Hot Book z roku 2018. Tohle je titul, u kterého jsem se setkala mnohokrát s označením největší americká klasika. A na Instagramu jsem vlastně narazila jenom na samý pozitivní ohlasy. A já jsem se tomuhle dílu doposud vyhejbala, protože jsem ho měla v duchu zaškatulkovaný a musím říct teda, že asi docela správně do takové té skupiny Jana Érova pícha a předsudek, takový ten mix romantismu a realismu s trochu feministickýma prvkama a já se teda přiznám, že tohle to není zrovna můj kávy a já mám teda tu čest být ve čtenářském klubu Klasikomilové, kde se věnujeme čtení klasiky vždycky v nějakým tématickým nebo geografickým okruhu. Možná Klasiko z Instagramu znáte. No a my právě teď máme americký kolo, který už se teda pomaličku chýlí ke konci, a ve kterým byly na výběr i malé ženy. A také jsem si říkala, že tohle je úplně ideální příležitost tenhle ten můj dlouholetý rest dohnat. No jenže jsem zjistila, že jsem tu správnou dobu na četbu téhle klasiky promeškala asi tak o 30 let, protože reálně pochybuju, že se to dá dočíst, když je vám víc než 12, je to naivní. Já bych totiž řekla, že je to mravní příručka z 19. století, pro mladý slečny z 19. století. A absolutně nerozumím té ohromné oblibě malých žen v dnešní době. Je to totiž neskutečně naivní dílo. Vypráví o čtyřech dospívajících sestrách maršových z rodiny chudého duchovního. Příběh se stává z mnoha kapitol, z nichž každá může fungovat jako samostatný, ucelený příběh, a každá tahle kapitola v sobě nese jakýsi mravní ponaučení. Na začátku vždycky předestře nějaký mravní poklesek nebo hříšek, a celý další vyprávění je pak o tom, která se dívčině dostalo v téhle věci pokárání, nebo dokonce jak sama prozřela a napravila se. No a tyhle sestry Maršovy jsou tak zuřivě příkladný a uvědomělý a tak zběsile se snaží jít všem příkladem a zbavovat se svých charakterových vad, že mě jednoduše celou dobu vytáčely. Já jsem někde četla, že přednes Andrej Elsnerový, kterou mám teda mimochodem jako herečku v divadle na Vinohradech strašně ráda. Takže přednes týhle Andrej Elsnerový umírňuje naivitu samotného textu. Ale já bych teda řekla, že je to přesně naopak, protože v jejím podání ta naivní stránka vystřelila až někam do vesmíru a já jsem v tom textu vlastně nedokázala vnímat nic jiného než prvoplánovou mravokárnost a zuřivou poslušnost. A to mi prostě šlo strašně proti srsti. Takže Toť můj názor na malé ženy v audiu. Já doufám, že jste si mě teď teda nedali na blacklist, protože věřím, že mezi váma převažují ty, nebo ti, kterým se malé ženy líbily a dokonce je milujou, jak mi spousta lidí řekla v reakci na můj instagramový post na tohle téma. Ale s tím už se nedá nic dělat, no, tak to prostě je. A tím bych uzavřela sekci. Strašně nelíbilo. A teď se pojďme podívat na moje letní audioknihy, které byly fajn. No a jednou z nich byla další ohromná americká klasika, nicméně na audio knižním trhu letošní novinka, a to s Bohem armádo od Ernesta Hemingwaye. To byl totiž taky jeden z mnoha notoricky známých románů ztracený generace, který jsem doposud neznala. A právě až to aktuální americký kolo klasikomilu mě zase postrčilo k tomu se tyhle ty mezery dohnat. Je to příběh mladého amerického vojáka, který se v první světové válce nechal naverbovat do italské armády, takže tráví válku v Itálii. Není sice přímo v první linii, ale ty hrůzy války vnímá dostatečně intenzivně na to, aby při první příležitosti dezertoval a aspoň krátce si tak dovolil žít svůj život tak, jak mladíkům jeho věku přísluší. Vypravěčem je teda ten hlavní hrdina, mladý voják, a já musím říct, že jsem vůbec nepochopila záměr producenta audioknižní verze, proč to čte Dušan Sitek, který už teda nepatří k nejmladším hercům. Já jsem pořád čekala na nějaký switch, jakože to vypráví po letech, co by starý muž, ale ne, nic takového prostě v knize není. A vlastně, až v úplně samotným závěru se mi interpretace Dušana sitka velmi líbila, protože byla natolik emotivní, že jsem si opravdu naplno užila. Ale jinak mi prostě sitku v hlas do děje vůbec neseděl. Ten román jako celek je navíc mnohem působivější, když si poslechnete doslov o autorovi a zjistíte, v kolika detailech je vlastně příběh autobiografický. Já jsem teda dřív předmluvy a doslovy neměla ráda, často se mi přeskakovala a až poměrně pozdě jsem zjistila, že jsou důležitý a že jsou pro mě přínosný. A kolikrát mi třeba přinesou úplně nový pohled na ten text, že ho najednou dokážu vnímat jinak, někdy mu třeba i líp porozumím. No a to je právě případ doslovu v téhle audioknize, tady ho určitě nevynechávejte. No a musím říct, že jedna věc mě teda trápí. A to je otázka, proč některé velký díla světové literatury, o kterých se učíme ve škole, prezentují ženy svý doby jako takový neinteligentní husičky a autor jim po většinu textu nedokáže vložit do úst jinou repliku, než Miluješ mě, miláčku? Řekni, jak moc mě miluješ. Já myslím, že mě nemiluješ dost. No a přesně taková je tady tahle ta otravná slečna Ketrince, se kterou se náš mladý voják zapletl. A já myslím, že ji měl poslat k čertu už na straně 50, protože rozhovory tohohle typu, kdy otrávený mladík odráží útoky větou, ale to víš, že tě miluju tisíckrát jinak, to mě teda opravdu hodně drásá. Říkám si, holka proberse, máš takovýhle vlez do prdelkovství zapotřebí. No, tak asi jo. Já nevím, jestli dřív ty ženy takový byly, nebo je ty mužský autoři takhle vnímali, nebo je takový chtěli mít. Já nevím, ale o to víc pak ocením emancipovanou ženskou postavu, ať už na mě vykoukne z jakýkoliv knížky, z jakýhokoliv století. Takže já bych to schrnula tím, že jsem ráda, že jsem si to poslechla, že teď tohle dílo znám a zároveň, že jsem ho nemusela číst, že mi to přečetl do ouška Dušan Sitek. Líbilo se mi to, ale musím říct, že mezi románama Ztracený generace mě dal bezkonkurenčně vede na západní frontě klid. I když Remark Prej do generace nepatří, tvrdí Wikipedie, ale Wikipedia, ale já bych teda řekla, že, že spíš jo. A naprosto fantasticky to čte Jaroslav Plesl, takže to je takový malý doporučení na okraj. Teď uděláme takový velký krok, až sloní krok, řekla bych, a z klasiky se přesuneme do žánru horror. Já jsem totiž měla chuť se trochu zaexperimentovat, trochu si oddechnout, dát si něco lehčího a vybrala jsem si audioknihu Bird Box. Možná znáte filmovou verzi tohohle hororu z Netflixu. Já jsem to kdysi viděla, ale moc mě to nebavilo. Dokonce jsem zapomněla, že jsem vůbec ten film dokoukala do Je to postapokalyptický horor o světě, kde přežijete jedině s páskou přes oči, protože venku se pohybuje něco, vůbec nevíme co, co způsobuje okamžitý šílenství tomu, kdo to spatří a nevyhnutelně ho to dožene k okamžitý sebevraždě přičemž ještě mnohdy stihne povraždit spoustu lidí kolem sebe. Lidstvo je na pokraji vyhnutí, ve světě totální blackout. To jsou podmínky, ve kterých už pár let živoří hrstka posledních přeživších v naprosté izolaci v temnotě zabedněného domu. Už roky se neodvážili podívat z okna a ven se odvožují třeba jenom na pár minut, když potřebují ke studni provodu nebo tak. A snaží se to celý nějak přežít. I když vlastně tady mě napadá otázka, proč se tohleto snažit, snažit přežít když se vám každodenní realita zcvrkne na strach a hysterickou paranoju a šance na zlepšení nikde veškerá žádná. Tak proč se vlastně snažit tohleto přežít? Z čeho mě teda hodně mrazilo, to byla lidská psychika, jak nás horšující se situaci reagoval každý po svým, někdo popřením, někdo úzkostí a panikou, jiný agresí. A bylo to úplně přesně jako v covidu. A to přitom Bird Box vzniklo někde asi rok před pandemí. Musím teda říct, že po literární stránce to není žádná sláva. On je z toho hodně cítí ten filmový scénář. Takže na nějakou rozmanitost a krásu jazyka si tady fakt nehrajem. Ale zároveň nutno uznat, že atmosféru strachu a napětí tady autor opravdu vystavil moc pěkně, výrazně líp než v tom filmu. Takže tahle kniha je jednoznačně lepší než film, protože spoustu podstatných detailů ze slov na plátno prostě nepřenesete. A atmosféře toho příběhu to potom chybí. A já jsem si teď u té audioknihy ve skvělém podání Dany Černé mohla spokojeně ohryzávat klouby na prstech, protože už jsem si vůbec nepamatovala, jak to dopadne. Dost mě to pohltilo a pak jsem se teda taky večer trochu bála na chalupěnu. No. Pak tu mám zpěv Drozda od Voltra Tevise, což je taky celkem nedávná audio novinka a vyšlo to u nás jako už třetí Tevisův titul po dámském gambitu, který určitě znáte minimálně z Netflixu a po vynikajícím sci muž, který spadl na zemi. To jsem teda taky slyšela a můžu vám to vřele doporučit. Strašně se mi to líbilo, takže jsem si pak i pustila film s Davidem Bouvým v hlavní roli. A ačkoliv se to teda podle názvu úplně nezdá, tak zpěv Drozda je taky z žánru sci-fi. Autor se tady tentokrát tematicky drží jenom pozemšťanů, žádného mimozemšťana, který spadl na zemi, tu nemáme. A ten příběh pracuje se stěžejní otázkou, kam to lidstvo se svojí tendencí všechno si usnadňovat dotáhne za nějakých 500 let. Takže jsme v New Yorku v 25. století, kdy technologické výdobytky umožňují lidem celkem pohodlný život bez práce. Svět řídí roboti vyšší kategorie, roboti debilové pak obstarají tu hrubší práci. A lidstvo si z nedostatku zaměstnání, ať už teda z nedostatku fyzické nebo i duševní činnosti, pluje na vlně omamných látek. Lidská rasa postupně plíživým tempem úplně ztratila schopnost rozmnožování. No ale ještě děsivější představa pro knihomoly je to, že lidi naprosto ztratili schopnost číst. Čtení je dokonce trestným činem, protože podněcuje vlastní kritické myšlení. No a zobnout si místo přemýšlení pár narkokapslí je přece o tolik jednodušší, že jo. Máme tu tři hlavní postavy, robota z Páfrta a dva lidi, kteří jsou na Zemi pravděpodobně jedni z posledních lidského druhu. Jinak jsou teda obklopení samýma robotama, kteří ale od lidí nejsou moc k rozeznání, takže se vlastně úplně neví, kolik těch lidí nakonec je. Každopádně noví děti se nerodí už desítky let. Ten příběh má velmi silnou postapokalyptickou atmosféru a občas mi trochu připomínal Orvelovo 1984. Je to totiž vlastně o jiné formě totalitního režimu, který si kolem sebe utahují lidi sami, dobrovolně, v zájmu pohodlí a blahobytu. A i když si teda nemyslím, že takhle jednou svět dopadne, jak už jsem to několikrát četla v nějakých diskuzích, tak je v tomhle díle určitě veliká spousta zajímavých témat k zamyšlení a určitě vám to můžu doporučit. Je to moc dobrá audiokniha. A teď bych otevřela takovou speciální kategorii audioknih, a to takových, které se mi nejen líbily, ale byly pro mě zároveň i obrovským překvapením, protože jsem od nich předem nečekala nic moc a nakonec si hodnotím překvapivě velmi vysoko. Tou první je Šepot z lesa od Kateřiny Surmanový. To je titul z žánru horor nebo mysteriózní román, jak tvrdí vydavatel. A já jsem se do téhle knihy pustila proto, že jsem na ní četla překvapivě mnoho kladných ohlasů a nenarazila jsem prakticky na žádný negativní. A i tak jsem teda zůstávala spíš skeptická a očekávala jsem nějaký průměrný konzumní thriller, u kterého už za měsíc nebudu pořádně vědět, o čem vlastně byl. No a jako první mě hned v úvodních kapitolách překvapilo, jak hezký jazyk autorka používá, jaký jsou v tom textu pěkný formulace, zajímavý metafory a jak netuctově dokáže vyjádřit docela běžný situace. Toho jsem si všimla fakt hrozně brzo, úplně mě to cvrnklo do ucha a musím uznat, že i po zbytek toho příběhu si ten text tuhle kvalitativní laťku udržel. Takže jazyk, první věc, který jsem si všimla. Zápletka sice nic nového nepřináší, protože tam jde o mizení dětí, s tématem pohřešovaných dětí už jste se určitě v nějakém díle setkali. Nicméně její rozuzlení je opravdu velmi originální. Je teda potřeba, abyste přistoupili na existenci i jiných úrovní reality, než jenom tý, kterou běžně vidíme kolem sebe očima. Ale to nadpřirozeno tady bylo velmi milý. Velmi přijatelný pro mě, i když bylo zároveň na druhou stranu hrozně děsivý. A tahle kniha pracuje s myšlenkou, že jenom děti dokážou naprosto automaticky přijímat i jevy, které se nedají racionálně vysvětlit, ale že i dospělí se to můžou naučit, když chtějí. A to se mi fakt moc líbilo. Já myslím, že celkově se to autorce hodně povedlo. Jedinou výtku bych k tomu měla, a to takovou, že. Kateřina Surmanová tady podle mě malinko podcenila svůj čtenářský okruh a postavila poměrně velkou a významnou část napětí na jednom tajemství, který je ale podle mě běžnou součástí obecního povědomí. Já teda nebudu prozrazovat, o co konkrétně se jedná, jenom se to pokusím trošku obsat tak, abych vám neprozradila podstatu toho tajemství. Hlavní hrdina totiž dostane náhodou nějakou tajnou rádiovou zprávu, která obsahuje jedno slovo začínající na V. On hrozně přemýšlí, co to slovo může znamenat, vůbec neví. A až po třetině příběhu mu to prozradí nějaká profesorka a bázho. Najednou obrovský zlom v pátrání, najednou víme. Jenže já mám teda za to, že tohle slovo na V je běžnou součástí obecného kulturního povědomí veřejnosti. A hned jak poprvé zaznělo, tak mě bylo úplně jasný, o co se jedná. Takže pro mě tahle část napětí vyšla vlastně úplně na prázdno. Nicméně i tak je to podle mě thriller, který stojí kvalitativně nad průměrem tohohle žánru. Takže můžu určitě doporučit. Nedávno proběhl v Luxoru na Václaváku křest nový knihy Kateřiny Surmanový. Nese název Zvedá se vítr. A já jsem na tom křtu byla, byla to moc hezká akce, ale knížku jsem si nekoupila. A víte proč? Já si totiž počkám, až bude k mání audioverze, na který už se pracuje. Bohužel to teda nečte Vasil Friedrich, jakože je pod z lesa. To mě trochu mrzí, ale zároveň to vyváží informace, že Zvedá se vítr, čte Jiří Vy Orálek, který je samozřejmě taky skvělý. A tahle ta audiokniha by měla být v půlce listopadu a já se na ní teda fakt těším. A dalším ohromným překvapením pro mě byla Netrpělivost srdce od Stefana Cvajga. Ale musím teda přiznat, že to překvapení pramenilo jenom z mojí neznalosti, protože Stefana Cvajga znám jenom jako jméno ze středoškolské literatury, ale nečetla jsem o něj nikdy nic. A pustila jsem se do něj jenom proto, že jsme netrpělivost srdce měli jako téma měsíce v jednom našem čtenářském klubu. Tak vidíte, jak jsou ty čtenářské kluby přínosný, když donutějí člověka přečíst si i knížku, po který by nikdy v životě nesáhl. Já jsem se do toho pouštila s velkou nechutí, musím říct, protože jsem čekala úplně nezajímavou a nezáživnou klasiku, ale nakonec se z toho vyklubal mimořádně poutavý a skvěle propracovaný psychologický román z počátku 20. století. Já bych se dokonce nebála přirovnat to k Jaroslavu Havlíčkovi, kterýho mám strašně ráda právě pro jeho nádhernou psychologii postav. Ten příběh vypráví Rakousko Uherský vojenský důstojník. Krátce před začátkem první světové války. A souhra náhod přivede tohoto mladého vojáka do sídla rodiny pána z Kekešfalvy, kde se stane pravidelným a oblíbeným hostem. A tam se zpřátelí nejen s pánem domu, ale i s jeho mladinkou a ochrnutou dcerou Editou. No a tady už i jenom průměrně přemýšlivý čtenář čuchá jasný problém a tak nějak tuší, v čem asi tkví jeho jádro. Samozřejmě bude to love story, ale love story komplikovaná tím, že se jedná právě o ochrnutou dívku. A pro čtenáře z 21. století je tady do určitý míry šokující úvaha, jak může mít Mrzák taky nějaký city a touhy. Ale vezmeme-li v úvahu dobu, kdy ten příběh vznikl a kdy se jeho děj odehrává, tak je to vlastně mimořádně zajímavá společenská sonda. Která vás donutí k zamyšlení, jak vlastně tehdejší společnost přistupovala k postiženým lidem. A vlastně je na tom markantně vidět, jak velký pokrok jsme udělali, byť to samozřejmě doposud není ideální, ale když si vezmete to vnímání postižených lidí v tomhletom příběhu a vnímání dnes, tak to je ohromný pokrok. Ten děj se odvíjí pozvolna, vůbec nikam nespěchá, posouvá se pomalinku, bez nějakých výrazných dějových zvratů a ve čtenáři postupně podněcuje sílící tíseň že to celý neskončí dobře. A jak když jsem už zmínila toho Havlíčka, tak musím taky dodat, že netrpělivost srdce mi svojí atmosférou nejednou připomněla jeho román Neviditelný. Takže jestli máte Havlíčka rádi a Neviditelný se vám líbil, tak se směle pusťte i do netrpělivosti srdce a já jsem si jistá, že budete nadšený. A musím taky vyzdvihnout to, že tuhle tu audioknihu čte Radu Smácha, toho já jsem do té doby neznala ani v audioknihách, ani na divadelních prknech a teď se s ním postupně setkávám čím dál častěji a musím uznat, že je to teda výborný herec, takže pokud se objeví nějaká další audiokniha v jeho podání, tak já si ji určitě ohlídám. No a máme tu vítěze a tím úplně nejlepším, co jsem si letos v dala do uší, byl román Počkej na moře od Veroniky Opatřilový. Já už jsem tady v podcastu opěvovala jeho tištěnou verzi, když jsem ho v lednu označila za svoji nejlepší knihu roku. Jako jo, teda bylo to odvážné tvrzení, ale považte, jo, máme, co je konec září a zatím je to pořád ještě pravda. Trochu mu sice šlapou na paty srpny od Jakuba Stanjury, ale myslím, že to prvenství je pořád ještě neohrožený. No a jak byla ta kniha mojí nejlepší papírovou knihou? tak její zvuková podoba je mojí jednoznačně nejlepší audioknihou, co jsem letos poslouchala. A víte proč? Ono to totiž není jenom tím, že dobrý text musí být zákonitě podobně dobrý i v audiu. To ne. Je to tím, že tympanum obsadilo do role hlavního interpreta toho příběhu herce Daniela Krejčíka. A to je osoba, která se pro tenhle román narodila a pro kterou to prostě Veronika musela psát přímo na tělo. Daniel totiž podle mě stělesněný román Počkej na moře. Kromě toho, že je to teda mimořádně sympatický kluk, tak má taky strašně krásný hlas. A on svým krásným melancholickým přednesem úplně přesně vystihnul atmosféru toho příběhu, jak jsem mi měla v hlavě při čtení. Takže tomu textu prostě vdechnul život a já byla úplně ohromená. Jestli vás zajímá něco víc k té knize samotný, tak si prosím dohledejte můj podcast někdy z ledna 2023, tam jsem na svoje posluchače vylila všechny svoje nadšené dojmy hnedka za čerstva, krátce po dočtení. Takže dneska už se tu nechci opakovat a myslím, že moje dojmy z Audia by tímto pro dnešek mohly stačit. Není to zas tak dávno, co jsem losovala výherce minulý soutěže. Audiokniha Zlodějka knih už úspěšně doputovala ke svý výherkyni, ale i tak bych dalšímu z vás ráda udělala radost a proto vám jsem dneska dám další soutěž. Tentokrát budeme soutěžit o jednu audioknihu z toho výběru, o kterým jsem tady dneska mluvila a výherce si bude moct sám vybrat, která ho nejvíce ujala. Žánrový a tematický rozsah jsem vám tady dneska nahodila celkem široký, takže věřím, že si určitě něco z toho vyberete a nebudeme to dělat zbytečně složitý. Pro účast v soutěži vám úplně postačí, když mi na můj Instagramový profil zazív metru pod příspěvek z neděle 24. září který jsem věnovala právě mým letním audioknihám. Napíšete do komentářů, kterou ze zmíněných audioknih byste si vybrali a proč. Jestli mi tam ještě necháte like nebo případně soutěž nazdílíte do svých storíček, to už nechám na vás. Podmínkou to není, ale samozřejmě mi to udělá velkou radost. Soutěž potrvá 14 dní a v pondělí 9. října vylosuju jednoho výherce, kterýmu pak pošlu onu zmíněnou audioknihu, kterou si přál. Tahle soutěž probíhá ve spolupráci s Audiolibrixem, ovšem nemusíte u nich mít žádný členství ani předplatný a jediný, co budete potřebovat, je stažená apka Audiolibrix, ve který si to poslechnete. Díky za vaši přízeň. Jsem strašně ráda, že jste doposlechli dnešní díl až do konce a doufám, že vám moje dojmy byly inspirací. Jinak já tenhle podcast natáčím v čase, kdy se právě chystám odjet na svět knihy do Plzně, který proběhne v pátek a v sobotu 22. a 23. září. Nicméně vy ho posloucháte už v době, kdy je teda bohužel po veletrhu. Takže pokud jste tam nebyli, ať už jste to z nějakého důvodu nestihli, nebo jste o tom třeba vůbec ani nevěděli, tak já myslím, že vás můžu rovnou pozvat k poslechu příští epizody, kterou budu pravděpodobně věnovat právě schrnutí světa knihy v Plzni. Uvidíme. Já jsem teda v Plzni na veletrhu ještě nikdy nebyla. Asi to nebude akce stejného rozsahu jako v Praze, ale věřím, že zážitků, o který se s váma pak budu chtít podělit, tam bude i tak dost. Takže se uslyšíme za 14 dní. S tématem svět knihy plzení. Mějte se moc krásně a hodně čtěte. Ahoj!